Víš po nožkách. No co, vole? Máme černý, vole. Díjadam, díjadam, díjadam. Díjadam, díjadam, díjadam. Díjadam, díjadam, díjadam. Díjadam, díjadam. Mấy xa này là mấy xa này là ôi cái kim mày ôi mấy xa này là proč na to špatýho, no, akorát tam musíš vynechat takový to čagáňa. Nebo jsme neměl to firemní tričko. Co, vole, to je normální, ne, ale Krásný, ty vole. no ale taky můžu být taky jenom rozsuchaný. Máš se učesal právě. Ty vole, jaký můžu být, kurva, vole, normální Čech, ne, vole. Sedu na smrdelýho broubka, smrdí, vole, ten čurák, vole, jak se jmenuje, vole, ten zastranej Klaus, vole, na tom hradě, vole. Sedu takhle na něj na hradě, vole, a víš proč? Ne. Protože našim dětem, vole, nic hezkýho nepřinese. Máš pravdu, Tomáš. Ty vole, já to vím, vole, protože říkám, vole, jsou to jen čuráci, nic nám nepřinesou, jenom tak nás. Jsou to jen čuráci. A žádná čuráci. Že má firemní tričko ten fréra. Tak co to mé, vole, už se oblíkneš, jdeme domů, ne? No ty vole, mám se vzít boty nebo no zkus to, vole, no, vole. Ty vole, stojíš tady, vole, jak atrakce v těch dveřích, ty vole. No co, vole, jak jsem tu atrakci, ale prosím tam, kolikátý je, 1. července. Den dětí, Tomáši, 1. července, ale takhle si strykám, vole, prst do nosu, vole. Chceš? Ne, to máš. Chceš atrakci, vole, chceš? Den dětí, vole, ty děti z toho mají šok, ty vole. Ne, ti zakl to očko, vole, co tam máš, vole, vole. Já se toho nebojím. Tomáši, konec, vole, jdeme domů, vole.